Pěkné odpoledne vám všem. Jak už bylo řečeno, mé jméno je Radek Kaňa. Teď necelé 2-3 týdny jsem starostou obce Šileřovice. Základní údaje, obec přibližně 1600 obyvatel, ale rozloha stojí za to 2166 hektarů. Této rozloze vděčíme rodu, který tam skoro 100 let vládl. To je rod Rothschildů. A první písemná zmínka o naší obci je z roku 1377. Tak, tohle je asi jedna z nejpěknějších fotografií. Pohled z letadla, tady můžete vidět přímo náš šileřovický zámek a park, který byl taky založen rody Rothschildy. Nachází se už více jak 40 let, se v té parkové výsadbě nachází golfové hřiště, které bylo postaveno v roce 1968. Takže pokud tady jsou nějací milovníci golfu, tak určitě budou znát. Já si teda dovolím teď něco přečíst. Obec Šileřovice je katastrálně jednou z největších obcí, nacházejících se v oblasti Hlučínské pahorkatiny. Velkou část katastru obce tvoří lesy a zemědělská krajina, která dodnes nese pozitivní pozůstatky stoletého hospodaření rodu Rothschildů, kteří velmi dbali na estetiku a ochranný vliv krajinných prvků. Jednotlivé aleje se nacházejí v rozsáhlém území, kde významným způsobem doplňují zemědělskou krajinu se zámeckým parkem a souvislým celkem lesů. Prostor je využíván především zemědělsky a je tvořen komplexy polí, které jsou přerušovány historickými alejemi, především podél polních cest, po případě vodotečí. Původní krajina byla s velkým citem vyvážena mezi polní hospodaření a vodní prvky tvořené účelovými nádržemi a jezírky, kanály a vodotečemi. V období kolektivního hospodaření byly meandrovité potučky mnohde napřímeny do podoby kanálu a podélných spontánně vznikly přirozené břehové porosty, tvořené především vrbou a náletem měkkých listnáčů. Tady jenom pro odlehčení, v Šileřovicích naštěstí nemáme žádné hráze, takže nemusíme řešit problematiku Uherského hradiště nebo celé té oblasti. Předmětem našeho zájmu jsou v tomto případě především ty historické aleje, které byly Rothschildy účelově zakládány a postupně vytvořily úžasnou síť krajinných prvků, podepisujících se na výrazné malebnosti naší obce. Ale jsou tvořeny především lípou srdčitou. Tím, že jak všichni víme, rod Rothschildů je židovského vyznání, takže před druhou světovou válkou samozřejmě byli odejiti. A dá se říct, že o tu krajinu nebylo nějakých skoro 70 let pečováno, tak jak by mělo. Takže my se snažíme napravit to, co nám naši předkové zanechali. V současné době teda se snažíme postupně obnovovat. Lokality, které jsou předmětem té obnovy, navazují na evropsky významnou lokalitu, která byla vyhlášena z důvodu ochrany přirozeného biotopu Páchníka hnědého. Ještě ne. Z tohoto důvodu jsou některé aleje obnovovány postupně, jejich dosazování vhodnými dřevinami jsou duby, javory či lípy do těch proluk po odumřelých stromech. Taky naštěstí nemusíme řešit nějaké ty normy, co se týkalo silnic a tak dále, protože všechno nám už naši předkové předpřipravili, my jenom dosazujeme opravdu do těch proluk. Poprosím o další snímek. A tak, to je to, díky čemu jsme tou evropsky významnou lokalitou. Já se přiznám, že ten snímek jsem musel stáhnout z internetu, je tam dokonce i odkaz, protože ani já a co vím, většina obyvatel naší obce ho ještě neviděla. Ale i přesto jsme za něho rádi, že se někde vyskytuje. Díky němu jsme významní. Tady jsem si dovolil pár informací. Nejdůležitější je ta, že vydává charakteristický zápach. Teď zase trošku odbornosti. Navrhovaná opatření
díky kterým se snažíme obnovovat, takže tohle jsou většinou podklady, když se píšou žádosti o dotační peníze, takže samozřejmě, tak jak bylo řečeno, má to své pozitiva i negativa, zejména když je to blízko silnic, ale my se snažíme zejména upozorňovat na ta pozitiva, takže já jenom vyberu nějaké dvě zvýšení možností obživy úkrytu pro drobnou zvěř a umožnění celoročního využití cesty, umožnění občanům využít blízké okolí svého domova k vycházkám a poznávání kraje. A co se týká těch alejí, tady byly také řečeny nějaké kilometry mými předchůdci. A za naší obec chci říct, že momentálně ty aleje, které se snažíme obnovit, dosahují délky 8,5 kilometrů. Takže na této délce se snažíme starat jak o výsadbu, tak i o tu údržbu. A v rámci této délky samozřejmě žádáme i o veškeré dotační peníze, které jsou možné získat. Možná by se našlo ještě jednou tolik cest a možností dosazovat aleje, ale bylo to tady taky zmíněno, problém není až tak velký v naší obci, ale taky samozřejmě je ten problém s některými zemědělci, že kdyby bylo možno, tak vám pohrají i asfaltovou cestu, takže orba končí opravdu na hraně asfaltu. Dneska, když jsou ty výkonné stroje, John Deere a tak dále, tak mnohdy i 10 cm v cestě. Dostáváme se k té technologii, kterou jsem ve stručnosti, tak já taky se budu snažit jenom pár informací. Zvláštní důraz u nás v obci se snažíme klást na ten genotyp toho vysazeného sadebního materiálu. My máme v uvozovkách výhodu v tom, že si můžeme dovolit dosadit přímo autochtonní materiál, protože v Šelřovicích se nacházejí školky. A k výsadbám bývá použít sadební materiál o výšce plus 2 metry a obvod toho kmínku 10 až 12, v některých případech 12 až 14 cm, taky bylo řečeno. Ty nově obnovené aleje jsou vysečeny, průběžně kontrolovány, samozřejmě úvazek a stabilita okulování. Přiznám se, že nevím, jakou máme šířku těch kul, ale zatím stojí. Případný úhyn stromů je řešený jejich výměnou v rámci záruky poskytnuté dodávatelem. Tu máme ve smlouvách až 5 let, takže jsme za to rádi. A taky již bylo zmíněno, ve 2. až 3. roce po výsadbě začíná zvedání korun tím postupným vyvětvováním u těch nových stromečků. Paní doktorka přikivuje, ta už taky zná Šelřovické aleje nahoru až dolů, takže všechno může potvrdit. Já si teď dovolím pár takových obrázků, ať to není jenom o tom textu, ale i o tom, ať to jde vidět. Tohle je jedna z cest, já ještě pro upřesnění, z těch 8,5 kilometrů, které se snažíme obnovit a dát do nějakého pěkného stavu, tak jak to asi vypadalo před těmi 100 a více lety. Tohle je úsek 2,5 kilometrů, kde je silnice komunikace. Takže silnice druhé třídy. Na této silnici druhé třídy dojde pod dohledem paní doktorky Klemencové, která řeší veškerou administrativu, protože já se přiznám, že na ty papíry moc nejsem. Od 5. ledna dojde k první etapě revitalizace, ale i podařilo se nám získat prostředky také z programu životního prostředí. Další ze snímku je už alej, která je přístupná zejména cyklistům a zemědělské technice. Podle toho taky bohužel vypadá ten povrch toho asfaltu. Tak, to je další ze snímků z alejí. Tak, tady je zrovna alej zase v nějaké jiné části.
že opravdu těch 8,5 kilometrů je, každá alej má v průměru 1,5 kilometru, takže se jedná o nějakých 5-6 alejí, které jsou v tom komplexu polí. Tady je připravena alej takhle se v Šelřovicích slaví, když se něco podaří, takže za chvíli uvidíte, jak to pokračuje. Stříhá se páska. A ještě poprosím. A na závěr se všechno musí zapít. Takže každý strom v Šelřovicích je řádně i zapít. A na závěr ještě, nebo ne na závěr, ale ty jednotlivé aleje jsem si dovolil ještě takhle nějak rozepsat. Ty, které se nacházejí v té evropské významné lokalitě, to je přibližně 7 kilometrů, včetně toho ochranného pásma, další 1,5 kilometru jsou aleje, které ještě momentálně nejsou zahrnuty do té evropské významné lokality. Já se budu snažit tady ještě využít tu mapku. Tady je jakoby alej číslo 1, je to takzvaná paseka, nebo osada paseky, která taky patří Šelřovicím. Jo, tohle všechno je katastr Šelřovic. Můžeme se pochlubit i tím, že do našeho katastru patří část Odry a tady vede D1, takže ze Šelřovic do Prahy, pokud samozřejmě není to, co se děje dneska na úseku, zejména kolem Brna a Vysočiny, tak se dá dojet za 4 hodiny. Já se přiznám, že jsem raději vlakem. Ale číslo 1, jedná se o tenhle ten úsek, evropský významná lokalita, přírodní památka, oboustranná alej o délce 1300 metrů, tvořena 120 stromy, podařilo se nám dosadit 100 kusů nové výsadby a na základě odborníků 16 lib je vhodných pro výskyt páchníka hnědého. Alej číslo 2, takzvaný Orenburg, tak jak jsem řekl, jsme Prajzáci, patřili jsme pod Německo, takže i ty názvy některé tomu odpovídají. Jedná se o tento úsek, taktéž oboustranná alej, ta se skládá ze dvou částí. Ta první už je evropsky významnou lokalitou, tady tahle část byla ještě před 4 lety bez jediného stromku, takže už se z toho stává ochranné pásmo evropsky významné lokality a nám se tam podařilo dosadit 90 dubů letních a nějak kolem 80 javorů do té části. Poprosím o další. Ale číslo 3, ta se nachází mezi parkem a tady tímto lesem, takže jedná se o tento úsek. Celková délka 1500 metrů, je tam tvořena nějakými 120 stromy, dalších skoro 80 se nám podařilo dosadit. Zase pro toho našeho slavného páchníka hnědého slouží jako záležní alej. Takže nevím, jestli všichni víte, já už za těch 5 let ano, doletová vzdálenost pro páchníka je necelých 200 metrů. Další z alejí, to je ta, kterou jsme viděli na tom obrázku jako první, ta, která slouží jako komunikace druhé třídy, celková délka 2,5 kilometru. Podařilo se nám získat finanční prostředky z operačního programu životního prostředí. Je to ta obnova krajinných struktur 6.3, pokud se nepletu. Částka 2 miliony korun. Vysoutěžilo se za 1,6 milionů. A jsme připraveni zahájit regeneraci zeleně v obci Šelřovice první etapa k 5. lednu 2015.
Zámecký park. K tomu jenom ve stručnosti pár informací. Obec v Zámeckém parku, bohužel obcí nepatří skoro nic. Máme tam jednu nemovitost. Těch 90 hektarů, většina patří golfovému klubu, to je tělovýchovná jednota. Všichni víme, co se dělo po roce 1948 až do roku 1989. O tom ta dnešní přednáška není, takže Zámecký park přešel pod tělovýchovnou jednotu. V roce 1968 se tam vybudovalo golfové hřiště. Já osobně se přiznám, že jsem viděl snímek parku, pravděpodobně z balónu, ještě v té době z nějakého roku 1920, a opravdu odpovídá tomu dnešnímu stavu. Nedošlo tam v těch 60. letech nebo konce 60. nějakému brutálnímu vysekávání nebo něco. Opravdu je to zachováno tak, jak nám to přenechali naši předkové. Samozřejmě i Zámecký park je vyhlášen evropský významnou lokalitou, ale tohle je momentálně v péči tělovýchovné jednoty. Bohužel tělovýchovné jednotě se nepodařilo za posledních 5 let získat peníze z OPŽP, nebo takhle, vždycky to bylo zhozeno ze stolu. Co vím, tak ten důvod byl, že se jedná o komerční využití toho parku. Bohužel pro nás všechny. Dotace a granty, tak jak jsem řekl, samozřejmě obec Šelřovice 16 let obyvatel, rozpočet necelých 20 milionů, takže představa, že například v tomto období, kdy se zase k tomu schyluje, že schvalujete rozpočet a vyčleníte 1 000 000 korun z toho rozpočtu na zeleň, je nepředstavitelná. Člověk rád, že se podaří vyčlenit nějakou částku do 200 000, aspoň 1% z toho rozpočtu, za to se samozřejmě bojuje, ale tady třeba taky musím zmínit Moravskoslezský kraj, že se nám snaží i občas nějakou částkou přispět. Velké poděkování nadaci ČES, od nich jsme se za uplynulé 3 roky k nám, se nám podařilo získat nějakých 600 000 korun, dosadili jsme, jenom ať pár ještě informací, nějakých 150 kusů stromů. Jak už jsem zmínil, Agentura ochrany přírody a krajiny, taky za poslední 3 roky částka skoro 500 000 korun, taky se dosadilo minimálně 150 kusů dřevin. OPŽP, obnova krajinných struktur, toto se nám podařilo v letošním roce, je to ta první etapa, jsme připraveni, že bychom každý rok chtěli pokračovat v té obnově ještě i těch zbylých 6 kilometrů, které nám zůstávají z těch 8,5, pokud se nám podaří v těch zimních měsících obnovit těch 2,5 kilometrů. Ještě v roce 2010 taky ze životního prostředí byl získán 1 000 000 korun na výsadbu stromů. A jak jsem řekl, obec, snažíme se, v roce 2010 se vždycky dávalo do 100 000, dneska jsme se už dostali na částku nějakých 200 000 korun. A samozřejmě u toho OPŽP musíme zmínit 10% spolúčast, která je nutná pro naši obec. Ještě mimo tyhle aleje se nám taky podařilo získat finanční prostředky v tomto roce na obnovu 2 svahů, jeden za základní školou, jeden za obecním úřadem, takže taky dohromady víc jak 1 000 000 korun. Takže snažíme se dělat, co můžeme, a zatím se nám to postupnými krůčky daří, jak se říká, nemusí pršet, hlavně když kape. Já ještě tady taky zazněly nějaké, pokud tady máme zejména nějak zástupce samospráv a takhle, ten náš úsek, který se chystáme přes ty zimní měsíce dát do nějakého lepšího stavu, to je ta silnice té 2. třídy, nám se tam bohužel na jaře letošního roku stala nehoda, kdy strom spadl, byl nějaký pory větru, spadl a bohužel motorkář nedobrzdil. Takže došlo k nehodě a teď se to už samozřejmě 3/4 roku se řeší, kdo je viníkem toho, komu patří ten strom, zda byl kontrolován jedno s druhým. Jo, takže já nechci se pouštět do nějakých právních analýz, to vůbec ne.
Já bych jenom, jestli tady opravdu máme nějaké zástupce těch samospráv, dal vám takovou dobrou radu, pojistit se úplně na vše. My jsme do dnešního dne, naše obec byla pojištěna pouze na veškeré věci, které se týkaly intravilánu obce, včetně pádu stromů. Nebyli jsme pojištěni v extravilánech, takže od příštího týdne už se připravujeme i na extravilán obce. Vina samozřejmě nebyla sdělena, že by obec byla vina, tohle by bylo asi na dlouhou při, ale taky vím, že je z roku nějakého 2011 nějaký judikát z nejvyššího soudu, stalo se něco obdobného v Horní Suché, v Moravskoslezském kraji a nakonec tu pokutu, co vím, platil Moravskoslezský kraj. Jo, takže, a vím, že, ale zase je to stěženo tím, že od 1.1. platí nový občanský zákoník, takže aby se v tom opravdu čert vyznal. Tak ještě poprosím. Tak na závěr, jak jsem řekl, už jsem zmínil jména, díky kterým se mi to podařilo takhle připravit. Samozřejmě jsem použil literaturu pana Kočvary, pana Černíka, a je to plán péče o evropský významnou lokalitu, podle kterého se snažíme pokračovat tak, abychom to do toho roku 2021 dali do pořádku. Samozřejmě v rámci obce, jak já říkám, někdy stačí použít selský rozum, takže se snažíme co nejvíce toho selského rozumu do toho dát. A potom k tomu našemu broučku, tak tady jsem použil nějaké citace od pana Stanovského. Tak a na závěr, nevím, jestli to mám položit jako otázku, jestli někdo náhodou neví, ve kterém filmu byla tato budova. Tmavomodrý svět. Ano, je to opravdu v tom našem zámeckém parku, tak jak jsem řekl, 90-hektarový zámecký park založen Rothschildy, má sedm vcházejících brán do toho parku, tak jako staré město, jak město v Jeruzalémě. A většina z těch brán má nějakou nemovitost, do toho samozřejmě taky všechno v anglickém stylu. Tohle je začátek jedné naší aleje a má velký bonus v tom, že je u toho tento dům, který byl vidět v tmavomodrém světu. Já vám děkuji za pozornost a pokud jsou teda nějaké dotazy, tak jsem připraven odpovědět. Tak prosím, jsou dotazy? Já nejdřív dozadu. Já bych měl dotaz na ty školky. Mně se to náramně líbí, ale chtěl jsem se zeptat, zdali v těch školkách tedy pěstujete ty přímo autochtonní dřeviny, tedy jako biskech, ale jenom, že jsou domácí, ale že je to třeba ze semen přímo těch jedinců. To je jedna věc, nebo jestli se to překupuje, jakou na to máte mechanizaci, jak se to přesazuje a tak dále. A potom to hlavní, jak donutíte, jak si v rámci té dotace toho zhotovitele k odběru tohoto materiálu. To totiž by není úplně jasný, byť jako se mi to fakt hrozně líbí s těma školkama. Děkuju. Já teda k těm školkám, my zejména v těch školkách rostou lípy srdčité, jak jsem řekl, já jsem asi možná ještě zapomněl říct, že většina těch alejí je tvořená lípou srdčitou, naším národním stromem. V těch školkách opravdu používá se ten materiál tady z tohle. Je to školka, která patří zahradnické firmě. Ta paní majitelka pochází ze Šilheřovic. Většina těch finančních prostředků, které se nám podařilo získat, to znamená nadace ČES, Agentura ochrany přírody a krajiny, když to řeknu úplně jednoduše, chtějí znát jméno firmy předem. Takže vy, když žádáte v rámci nadace ČES, takže oni chtějí znát jméno firmy, která to pro vás bude dělat.
že vždycky nějak ve spolupráci obec, firmy víme, že bychom rádi, protože my samozřejmě do té žádosti píšeme, že použijeme autochtonní materiál, takže to je si myslím taky velký bonus, takže ta firma je vždycky nějak připravena využít ten materiál z těch škol. Samozřejmě ne, vždycky se to podaří, jo, to není ze 100%, ale snažíme se, pokud je to jenom možné, v rámci samozřejmě platné právní legislativy, využít toho, zda by firma nepoužila ten materiál, který už tam roste, jenom by se přesunul o nějakých pár set metrů zpátky, jestli teda bude stačit takto. Samozřejmě není to, zejména teďkom, když se jedná o tu dotaci za 2 miliony korun, tak samozřejmě tam. Ale u těch drobných se snažíme. Tak ještě vím, že ano, pan Weisbauer. Já teda rovnou budu reagovat tady na předřečníka. To, co tady říká, nebo mně by se také líbily ty, řekněme, dřeviny, které by byly vypěstovány ve školkách bezprostřední blízkosti, určitě ta dřevina by pak měla nejlepší podmínky nebo předpoklady pro další rozvoj, ale zákon o zadávání veřejných zakázek k nám tohle to neumožňuje a jakmile se dělá nějaká větší akce, tak i když jsme v minulosti měli třeba podmínku, že to tam by mělo být z nějakých původních dřevin, tak prostě se to muselo vyřadit, protože to je diskriminační podmínka a tak proto se stává, že tam je prostě materiál z celé Evropy, což si myslím, že pro společnost bude do budoucna problém, že ty dřeviny určitě nebudou mít vytvořené podmínky pro optimální rozvoj. A já bych teda rád zareagoval na to, co bylo na závěr, jak jste tam měli teda asi ten smrtelný úraz, že aby si správci zeleně tady uvědomili, že to riziko tady existuje a že zejména u komunikací je potřeba k té vegetaci přihlížet určitě kritičtějším pohledem než na nějaké stromy, které jsou někde v polích v remízku. Jo, takže máme tady určité zástupce lidí, kteří by takzvaně chtěli chránit skoro všecko, ale já jako zástupce správce komunikace na to mám poměrně kritický pohled a je potřeba hledat rizika a radši předcházet, než aby se k něčemu takovému stalo, ale i když jsou případy, kdy skutečně tomu zabránit nelze, když jsou skutečně klimatické podmínky takové, že dojde k nepředpokládanému rozlomení, ale v řadě případů tomu lze předcházet. To je jenom na reakce na vaše slova. Děkuju, někdo chce? Ano. Takže já předám mikrofon panu Piotrovi Těžko-Chmilovcovi z nadace Ekorozvoju z Vroclaví. Děkuji, thank you. We also had a project to plant trees for the hermit beetle, and we could not indicate a specific supplier of seedlings. However, we specified that the seedlings had to be of regional origin, which limited the suppliers to practically the region where it was applied and neighboring regions. So, for example, for Lower Silesia, it were the regions around Saxony and the neighboring regions of Poland. We did not allow for supplying seedlings from the Czech Republic because it's too much to the south. The mountains are a border, and that was accepted. However, we had difficulties with suppliers showing. Looking for the right word. The documentation, the certificates, which were not credible. So it's never simple, but I still think one has to stick to the rules for natural resources restoration, and we should not take the seedlings from Holland. Děkuji za tento příspěvek.
jedno. Já děkuji za tento příspěvek. Jde vidět, že v jiných zemích to jde. Takže máme tady zástupce komise, takže já budu doufat, že to předají na patřičná místa a i česká legislativa ty mantinely trošku zmenší tak, aby se v českých zemích vysazovaly české stromečky a ne, jak bylo řečeno, třeba z Holandska. Já ještě, pokud nejsou dotazy, velmi děkuji za pozornost a samozřejmě všechny si vás dovolím pozvat do Šileřovic. Kdybyste přijeli, jste vítáni na obecním úřadě kdykoliv. Děkuji mockrát.